jeho ženu unesli. Přísahám, že vyhlásím válku. Dobrý den. Já už nemůžu. Chtěl bych se doznat. V hlavních rolích v českém znění Petr Jste si vzpomněl zrovna dneska. Je sobota, člověče. Jde o vraždu. No, dobře, chápu. Ale je sobota, jak říkám. Gustav Bubník, Koho jste zabil? Společníka. A kdy? Dneska? Abych radši až vyšetřovatel. No. Jasně. Nikdo to nebere. Já zkusím ještě. To víte, je sobota, co si musel vzpomenout zrovna dneska. Haló? Urban, no co je? Tady je vrátnice. No, Je tady nějaký pán, že prý zabil a že bych chtěl udělat doznání. no dobře, no a co mám dělat jako, nebo tak já jsem si chtěl koupit něco k jídlu teďko. No A tak mám ho tam poslat? no tak ho sem pošli, já to s ním udělám nějak rychle a se z toho zvládnu. Jděte nahoru.